Portály jsou jistě technologií, která je v poslední době stále častěji a častěji diskutována. Jistě to svědčí o tom, že je to technologie, která se opravdu ustálila na hype křivce a daří se jí řešit ty problémy, které dneska organizace mají. Portálová technologie jako taková je určitě taky vhodná pro problematiky, když se snažíte integrovat do sebe informace a aplikace, které máte v rámci organizací nasazeno. Portály mají svou přidanou hodnotu právě v tom, že dokáží uživateli přinést hodnotu a přinést informace ve správný čas na správné místo. To znamená, informace jsou personalizované, jsou dohledatelné a aktuální. Kdybych měl zmínit 10 základních doporučení, jak úspěšně realizovat portálový projekt, tak bych pravděpodobně začal pravidlem, abyste si stanovili vlastníka a sponzora portálového projektu. A jelikož portál není něco, co by se nasazovalo pouze jednoúčelově s nějakým krátkodobým horizontem, je potřeba myslet opravdu jak i do budoucna a mít jasnou portálovou vizi a případně i strategii. K tomu, aby tato strategie byla naplňována, tak samozřejmě potřebujete mít vlastníka, který se bude opravdu starat, aby v tom dlouhodobém horizontu ten váš projekt byl opravdu úspěšný. Stejně tak musíte najít sponzora, který bude starat o to, aby portál měl dostatek financí k tomu, aby se mohl neustále rozvíjet. A kdybych měl říct tak to druhé pravidlo, tak je to myslete ve velkém a jednejte v malém. To znamená, jestliže máte tu vizi a máte tu strategii, rozkouskujte si ty cíle, volte vhodnou granularitu. Portály jako takové tohle to umožňují. Mít iterativní vývoj je jeden ze základních doporučení k tomu, abyste vůbec jako byli úspěšní. Nesnažte se dělat něco velkým třeskem, většinou to fungovat nebude. A velmi důležité je taky získat zpětnou vazbu v jednotlivých iteracích, jak nasazujete portál, jak informace přidáváte a aplikace. To znamená získávat si od uživatelů zpětnou vazbu a v následující iteraci a tuto zpětnou vazbu opět reflektovat. A třetím pravidlem je přizpůsobit portál vůbec vašemu biznisu, biznis požadavkům a opět naopak přizpůsobit tyto požadavky tomu, jak portál funguje. Často se setkáváme s tím, že portál je až příliš uhýbán na to, jak dané požadavky zní a jak jsou definovány. Tyto požadavky často neřeší, čeho se má dosáhnout, ale spíše to, jakým způsobem se to má udělat. A to znamená, opravdu si dejte záležet na to, abyste portál zbytečně neuhýbali vůči jeho konceptům a principům tak, jak funguje. Ve finále můžete skončit ve vysokých nákladech v rámci dlouhodobého běhu portálu jako takového. Tak dalším doporučením je, abyste se vyhýbali častým chybám a dali na rady dodavatelů, kteří už jisté zkušenosti mají. A vlastně v našich projektech se setkáváme se stále v podstatě podobnými typy problémů a chyb, jako je třeba nenastavené více dodavatelské prostředí, a případně chybějící prostředí, podceněné fáze projektu, jako je testování, případně pilotní provoz a tak dále. Vždycky je důležité toto mít na paměti a chyby neopakovat taky dvakrát. Samozřejmě u každého zákazníka je to trošku něco jiného, každý si z toho musí vzít to, co je mu vlastní. Tak dalším doporučením nebo tipem, řekl bych, je, abyste se snažili vybudovat tu platformu opravdu unikátně. Portál je unikátní v tom, že dokáže integrovat ty informace na té prezentační vrstvě a, jak jsem říkal, přinést ty informace včas na správné místo. Ale jenom informace obecně, ale ty informace, které uživatel opravdu jaký potřebuje. K tomu, abyste měli vůbec tu platformu, tak ji musíte vybudovat, starat se o ní. A měl by to být právě ten vlastník, který se bude starat o to, aby ta platforma existovala. U nás ve společnosti používáme jakýsi koncept informační architektury, kde tu platformu zaznamenáváme a tak, jak je portál vyvíjen v tom dlouhodobém horizontu, tak je samozřejmě ta architektura obměňována a stará se o to, aby portál jako takový měl jasný koncept a nestal se z toho ve finále chaos. Tak dalším doporučením je, abyste si připravili prostředí. Portál je opravdu podniková aplikace a je potřeba, aby to prostředí tomu také odpovídalo. Často se setkáváme s tím, že nejsou předprodukční prostředí nebo testovací prostředí. V takovém případě máte obrovské náklady na to vůbec ten portál udržet v běhu a navíc dochází k tomu, že si zbytečně snižujete dostupnost vašich služeb a nejenom samotného portálu. Nemůžete koukat
koukat jenom na to, jestli ten portál běží nebo neběží, ale jak ty služby jsou tam dostupné. To znamená, jestli fungují nebo nefungují, což se málo kdy měří. A dalším doporučením je, abyste prováděli audity a revize portálu. A to znamená, abyste hledali, kde jsou ta úzká místa, kde jste ten portál zbytečně přizpůsobili a nebylo to třeba tolik nutné, něco, co způsobí opravdu bolest v tom dlouhodobém horizontu. To znamená, stojí vás to zbytečně peníze, a jsou tam chyby, těžko se to spravuje. A tyto audity se právě na toto zaměřují. To znamená, vyhledávají technické dluhy, které vlastně v té portálové infrastruktuře máte. Snaží se pojmenovat a nastavit postupy, jakým způsobem toto napravit. Audity nabízíme jako službu, zaměřujeme se zejména na stabilitu, bezpečnost a výkon, kde, když budu mluvit konkrétně o technologii Liferay, tak zejména v té komunitní edici je potřeba se zaměřit právě na ten výkon a na tu danou bezpečnost. Tak dalším doporučením je zvolit vhodný režim dodávky portálového projektu. Portál vyžaduje trošku jako jiný princip vůbec zavádění té dané technologie do společnosti. To znamená, zvolte režim, který vám bude fungovat. Nesnažte se zbytečně jako aplikovat něco, co třeba je přes sílu nebo nemusí dost dobře fungovat. To znamená, nemyslete v zajetých kolejích, ale opravdu myslete na to, že ten portál je potřeba dodávat jakýmsi iterativním způsobem a postupně budovat. A předposledním doporučením je, abyste se snažili snižovat náklady na správu toho portálu. Samozřejmě portál, jak už jsem říkal, je nasazován z dlouhodobého hlediska, to znamená nasazení portálu to celé nekončí, ale potřeba to udržet v běhu několik let. A tam se právě projeví to, jestli jsme ten portál vybudovali kvalitně, jestli jsme tu kvalitu náhodou nezanedbali. To znamená, už v průběhu toho projektu je potřeba se soustředit na kvalitu, abyste neměli zbytečné náklady, které budou spojené s tou správou během a mohli ten portál do budoucna rozvíjet. K tomu samozřejmě slouží také dané audity, abyste tato místa identifikovali. Tak a poslední doporučení je, abyste se snažili ladit tu portálovou infrastrukturu, zejména ke konci toho projektu, ale byli na to připraveni už na samotném začátku, jelikož portál je to první místo, kde je vidět chyba, kde se uživatel dozví, že něco nefunguje, nebo kde mu vyskočí nějaká chybová hláška. To znamená, měli byste se soustředit na to, aby to celé jako celek fungovalo, aby pro ty uživatele to bylo opravdu příjemné používat a používali to.